Čau, vítejte u hry Pandemic Express Zombie Escape. A měla by to být slušná hra, kde se snažíte utéct zombíkům. Tak uvidíme. Schovej se! Kam se schovat? Kam se tam schovat? Kam se schovat? Aaaaaši! Co to je, noha je? Se nemůžu hejbat vůbec. Musím respawnout někde. Tak to jo, no. Trošku zabugovaný. Takže jdem zabít, jo. Lezem. Jak tam leze? Tady to musím sejmout. Takový! Takový jumpy, tyjo. To ne! Co to je za bugy? Co to je za hru? Trošku nereálný, ne? Mi to připadá. Nemůžeš se spavnout ve vzduchu. Ah, shit! Dobrý. Když to jumpnu tady z toho z té vejšky, tak přežiju. Super. Já jsem to zvoral. Je to hrozně zvláštní tady ta hra. Zkusím jumpnout. Peasant. Ej to... Ne, já jsem tam jednoho hitnul! Možná, že jsem jednoho někoho zabil. Nevím. Jo, Libra jako. Nějaký boss náš? OK. Ne! Tak už nezbývá jich moc. Snažím se teda pochopit význam této hry. Alright, yeah. Co to dva?
tohle to je, doháje! To není možný, to je. To není možný, ta Libra! Co to je za hackera? To není možný, tohleto. Musí být jedinej. Proč ho nikdo nezabije? Já si dám za bombra, aha, oni můžeme tady být. Ve víc tech. Zase Libra skurvená! Pardon. To je možný. I'm coming for you, Black. Jako se mi to připomíná Left 4 Dead, jo. Guys, if you try grabbing him and then letting everyone hit you, one thing about, I think that does damage. To není možný, tohleto. Okay, honey. Try it. Wait, stop. Let me hit him in your mouth. Oh no, comfort. I wanted to try it at least once. I just drove him away from the train like a big gun. Put that man in nechápu your mouth. To. Nechápu to. Sněste dva lidi, tyjo, a ty nás tam kosej. Someone hit me! Sound like the Joker. Shut up, you dumb bitch. Nechápu. Who you calling dumb? Nechápu to! Come here, you idiotre. Dva blbý hráče zabít, jo, a my to nedáváme. Let's get this goberino. Can we actually try the first hitting people out of other people's mouths? I wanna actually see if that works. Nah. No. That makes too much sense. I got... I almost got a bitch in the mouth and then he killed. Ten nikdo nezabije, jo? Hit me! You idiot, you didn't hit me in time. Tak jako když takhle můžu... I got it! Hit him! Jak to že žije? Yeah, that bitch. To není možný. To není reálný tohleto. No. Get them boys. I don't think you can. No, he's just gonna go back! I got him! Hit him in my mouth! He's in my mouth! He's coming! Jako nechápu to. Guys! Head back, he's just gonna wanna... No, guys, head back, he's just gonna loop around. Nechápu to, proč někde zapít, jo? Don't let him get to the train. A hlavně proč takhle mají takovýhle úplně mega skoky, jo? Hello. Humans! I got him. Eat him. Hello. Eat him. Nechápu. Consume the snack. Dal jsem mu damage a... Someone eat his meat. Give me your meat.
už jenom jeden, aha. Tak to nemůže vyhrát snad, ne? Yeah, damn. Tohle to asi na mě hrozně složitý. Tady ta hra. Takže ten Goberino, že? Hey, dumb bitch, you fall. Se k němu teda spawnu, u něj. Tak co, kde je? To není možný. Že je poslední. Nice! Vyhráli. Oh, holy shit, it's hard to get out of that with a white pistol. Yeah, yeah, that's hard. Come on, shut up. That was good game. Nah, I got a spotlight, I got a spotlight. Yamwila, she does know the second game. That was a lot of fun. Was just like leaning in his chair, like GG. Forward, and he's just going Dobrý like... level 3. No, no, just playing with his no. foot all the time. That's, yeah. Umřel jsem za 44 seconds. Super. I was like, holy shit, I gotta hold down this left click for 5 hours. Hopefully I'll make it through the crowd. Yeah, burrito, dude. Him asking me like, scary shitless, like, what the fuck, man, I don't know. One of these days I'm gonna be... Jako, nepochopil jsem ten začátek, jako kam se mám schovat. Tak jsme v další hře. Oh, whoa, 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 hi! God daddy, God daddy, kill them! Go for refill. Fuck your plan. Help, help! Don't survive at the beginning. Nevím, kam se mám schovat. Oh shit! Třebu zbraně rychle. Tady nikde žádná zbraň není. Tady no, super. Ještě se kouknu tady, jestli tady něco není. Dobrý. A jdem pomoct těm vojákům našim. What? Tak jdeme vykryt tady airdrop. Všichni na palubě? Tak jako to teprve začínáme, nebo jak? Ty budeš jezdit na tady tom vlaku. A jako graficky je to dobrý, ale připadá mi to hrozná šílenost, jo, popravdě. Ne! Kdo to má airdropu?
Zbieramy airdrop. Nie wiem, co tam bude. Tak rychle! Něco slyším jako. A dáš mi dveře nějakou. Já to otevřu! Dvě a půl života. Ah, do pytle! Mě zabila. There we are. No tak to je super. Yeah. No! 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 Thank you so much. Welcome to the team, buddy. Too bad we... We might drink this, but we killed Blank, so it's fucking fine. You killed us, Gob! Ne, vyhrál. GG, dude. Thanks, Gob. Aha. I will forget. I will forever be indebted. Shut up! Stop sucking each other off! This is a long time coming. Oh, jak jsem aspoň zachránil airdrop, tak dáme ještě poslední hru. I killed you so many times. I killed the mask. Pojď. You're gonna regret that next round. Tak, škoda. Proč jsem nešel za tím plakem? No, proč? Nevím, nechápu. Honestly, don't regret that Blank. How many people get the opportunity? A feeling of superiority that will forever prevail. I'm going to tear your pants off and do things that will make you salty. You know, I'm going to do so many salty fucking things to you. Rush them, you're wrong, game! Nice! Neeeeee, what me zabil! Jo, dobrý, zabil jsem aspoň taky někoho. Damn. Tak. Je 16 lidí? OK. Nemu nedal damage ani. Tam zmizel ten šmejt. My jsme tady na kopci. Někoho osamocenýho. Zas ten Goberino. Ach jo. To ne! To je tak těžký. Tak jako... Oni to podle mě hrajou tyho celý večer a já jsem to teďkon zapnul a těžce se to nedávám, jo. Já jsem zapnul jednoho.
jsou taky šmejdi, tyjo. Tyjo, dal jsem mu 132 damage, tak to není možný, tohleto. Do pytle, jak to? Ne, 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 ne. Šmejt jeden. Dostávám nehoráznou lichtu. Mám jeden sám. Já půjdem na něj. Půjdem po tady to. Ne, to není možný. To není možný. No jasně, 50 jich tam je. Není možný. To je hrozně, hrozně, mi se to zdá hrozně OPčkový, jako nevím. Jako... Vím, že tady asi brečím na... Na to rozlitým mlékem, jak se říká. Nezabil, 12 tam je ještě. Sobky. Proč cílí po mně? Možný! Kolik jsem mu ubral? Oni jsou všichni tak napustovaný, to není možný. Co to bylo? Nevím, co to má jakoby za zbraň. Nebo co dělá? Si vysává život, nebo... To je něco jako smoker, možná... Left 4 Dead, jo. To jako si... Si to teda chápu.
12 jsou v půlce. Takže se k ním spawneme zase. Jumpnu. O, pytle. Ne, to není možný, zase ta Libra. To není možný, to není tak fair. Jako... fakt těžce nedávám. Nedá se, nedá se. 8 už jenom. Jo, dobře. I think it's a little bit overpowered, to be honest. Except that's such a small safe. Se na tom zavskočím, ten plavu. 5. Jo, Libra je dead. Tohle to bychom mohli vyhrát. Neviděl jsem vůbec. Shot my way up and I realized that there weren't humans on that. My neighbor. Rocket launcher. Ne! Málem se vodal, já nevím, co to dělá ten. Dáme, zkusím ještě toto mimika, nevím. Human! How did that work out? Help! Follow me! He's coming back up. Okay, okay. I didn't do all that. Jo, jasně, jak já se tvářím jako vojáček a přitom vojáček nejsem, aha. To jako detonace? Nice. Got him midair. Like a shark out of the water. Tohle to je divný. GG. Ale to asi radši ne. Je to taková zvláštní hra, jako fakt nedokážu říct. Co si o tom mám myslet. No.
Rozhodně si na to udějte vlastní názor. Díky moc za sledování a zatím čau.